Takže čau lidi, já jsem Denis a vítejte u nového videa. A říkali jste si, co se někdy stane, když do vyhledavače zadáte slovo Doors. Věde vám tady to. Dneska jsme tady o to, abychom si zahrali aspoň tři nějaký tady ty kopiový hry. Cheap Doors, ok. Tak to zkusíme, na co jsem fakt zvědavej. To bude podle mě nějaká zase blbovina, ale co bych pro vás neskusil? Up here to see the gallery. Tady to neposlouchejte, dejte odběr, mě ať získáme 8000 single player. Tyvogoč, co jsme v Minecraftu? Time set night. Já jsem tady vyvítal pomoc, pryč. No to je nějaký cakias. Proč jsem do hotel, no, to je úžasný. Ta baterka nefunguje, skvělý. Tady nemáme klíč. Missing. Ok, já ani nemůžu si mute do natáčení, protože jsem ve tom. Nejde mi oddálit kolečko, což je docela blbý, takže se budu kontrolovat. I forgot. Tady ani nejsou, jo, tady jsou světla. Raž tu není. Jo, tady bude Raž. Jo, je tam. Ty vogo. Sík oči, no jo, sík oči. O ne, vy víte, co tady to znamená. Sík, ty vogo, sík. Kámo, kam mám jít? Je vtipný, že ta baterka, jo, lidi, ta baterka funguje, jo, mám vůbec toho není, mám z toho určitě radost. You can run away. Skvělý. Nepotřebuju. I forgot. Co se stane, když tam spadnu? To radši zkoušet nebudu. Mě asi zabije. Logicky. O ne! Dobře. Bude těžký tady to dohrát. Tak určitě. The Obscure Books Library. OK. To je celá hra? To nemůže být celá hra tady to. Do prčic. Ale já nevím, kde je Triangle. Jo, takže to je rhombus. Ty vůbec já nevím, jak vypadá rhombus. Já si to furt pletu. Square, star, triangle, no. Lidi, hledáme square. Takže square je 5. Pět. Kde je star, ne? Ta moje star, ta moje hvězda. 5, 2, 1, jestli to tak je. 5, 2,
5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5, 2, 1, 5
natáčím. Nezvoň. Nothing to sell for now. OK. Tak běž do háje. I forgot. Tady nesvítí. Tady. Vývář jsem asi zapomněl přidat skripty, aby to... dobrý už. Jo, já to vidím, to není tma, to je kostka a v té kostce je obrázek. Takže bude rush. Kokos! Vrátí se to, nebo je vývář tak hloupý? Tak není hloupý. Jo, funguje to přesto. Dobrý už. Ne, sklep, proč tady to? Proč tady to? Proč tady to? Ne, musíte mi sem dávat sklep. Dobrý. To musím držet, to ani v normálních Jaws není tady to. Tak já to nesnáším. No, jako, tady to nedop... Aha, jo, aha, jedna hra už trvá 7 minut. Tak, dáme potom ještě jednu, ale dvě do hry do jednoho videa stačí. Říkal jsem tři, ale dvě budou stačit. Záleží, jak dlouhý a dobrý budou samozřejmě, ale to je jedno. No, normální Doors ani natočit nemůžu, já jsem to točil, ale kdybych to chtěl natočit celý a já to docela teď umím. Já to můžu skákat. Tak je aj možný. Že by mi to trvalo hrozně dlouho, normální Doors. Trvaj. No víte, půl hodiny. To opravdu já nechci. Já jsem si jako zkoušel točit Doors, ale... nelíbí. Dobrý, funguje, I forgot. No tady zezadu nic není. XD, GG, I forgot, to už je nějaký až moc dlouhý, ne? No konečně, vestibul. Já tomu furt říkám vestibul, i když to tak jako není. Tak to je pěkně odchváklý tady to, to bych chtělo update. To bych chtělo udělat jako reálný Doors, když to nejde teda, co? I forgot. Hej, otevři se. Vývářovi se to tady moc nepovedlo. Co lidi, tady vidíte, jak je to dlouhý. Tak to je mega dlouhý už. Halt, no jasně. Vůně nějak spravili v těch originálních Doors. VTH! Však ani si nemusel to. To je jedno. Posledních 10 místností. Stovka!
find the button. Co jsme v Minecraftu? To je jaký až moc rychlý, ne? To nejde tady to, abych dělal. Ne, já to musím dělat znova. Může být teoreticky tady. A mě nezabil. GG, XD, XDD. Oh, on byl tady! Si mě nevšim. Pojď, pojď, pojď! Ne! Pozor! Pozorko! Jej, kam máme jít? Yes! My jsme utekli! My jsme to dohráli! No a to teda pozdě. Bude stačit jedna dozhra. Co? Ona je tady iFlur 2? Aha, tak Flurku 2 si zahrám někde jindy. Evelator on your way down, started jump on the evelator and broke it. Now you're going down to an unlock area. Jak daleko ale ještě máme jet dolů? Tady nejde reset. Sakra, vysvětla mi ta... Ježiš, jaký jsem měl teďka přízvuk. Pardon, já jsem měl rýmu v nose. Nebojte, nejsem marot. Že... To je jedno. Jak daleko ještě pojedeme? No hele, já na to kašlu. No, tady to video je všechno. Příště zkusíme určitě, tady to ne, tady to ne, tady to někdy jindy možná. Příště možná zkusíme. Tady to bude zajímavý, tak já si to zatím označím, jakože je to dobrý. A kde je opravdu ten... to je ta stará náhledovka ještě. Který old schoolák si pamatuje tady tu starou náhledovku? No tak příště si zahrám mě třeba Doors Obby. To by bylo možný. Ok lidi, takže tady to je teda konec videa. Já se s vámi loučím a čau.